já vám děkuji, že jste všichni semka přišli dneska, protože dneska slavíme narozeniny naší republiky, první republiky, co tady byla, československý. A já bych byla moc ráda, aby jsme té republice k narozeninám popřáli něco hezkého. Takže máme takovéhle stužky, asi nevyjdou na každýho, jo? Aby byly dostatečně dlouhý a dali se uvázat, tak nám nevyjdou na každýho, ale třeba do dvojice, zkuste se tak nějak podělit. Tuhle ještě asi dám holkám potom. A já bych vás poprosila, abyste, pokud máte tužku, tak klidně můžete na tu stužku napsat třeba na jednu půlku, na druhou půlku. Co byste popřáli, třeba jedno, dvě slova, já nevím, aby byla ta republika pořád bezpečí, nebo aby se dobře dařilo, aby jsme to byli spokojení, šťastní. A nebo třeba poděkovat někomu, kdo se zasloužil o to, jaká ta republika je, anebo o to, jaký je tohle město. To vznikla jako by první republika, třeba za první republiky tady žil profesor Věk, Valiardy a další takový významné osobnosti, možná některý znáte. A nebo možná někomu z rodiny, o kom víte, že byl takový, že si třeba té republiky vážil, že třeba pomohl jí nějakým způsobem budovat, někdo z pradědečků, prababiček. Takže se zkuste prosím vás podělit o ty stužky a pokud nemáte tužku, abyste to tam napsali, tak stačí tu stužku takhle vzít a pošeptat to tam. Až to budete mít, tak stužku vezmete a uvážete na některou větvičku. Jo? Dozdobíme takhle ten věnec, který tady dáváme k pomníku padlých jak z první světové války, po té první světové válce, že se republika narodila, tak jsou tam i padlí, je to i k poctě padlých z druhé světové války. Stužku předám, až to budete mít, tak klidně važte. Možná bychom mohli ještě popřát zpěvem hymny. Jestli s tím souhlasíte, místo minutky ticha, která se držela, tak že bychom republice zaspívali. Děkuji, hezký zbytek svátku.